Každý den někoho potkáváme. Někoho, kdo nás může obdarovat úsměvem, moudrou službou nebo dobrým slovem. Každý den potkáváme někoho, koho i my můžeme obdarovat. Je dobré pamatovat si takové chvíle, je dobré vzpomenout si na ně třeba v okamžiku, kdy něco ztrácíme. Poslední dobou se zdá být dobré slovo mimoběžný život a jako by bylo vytlačováno ze společnosti, ze které se tak čím dál více vytrácí pozitivní přístup k dané problematice nebo dokonce jakési všeobecné pozitivní myšlení. Rádi bychom proto ve svých příspěvcích ukazovali, že život není jen o starostech a trápeních, ale že můžeme najít aspekty bytí, které nás přesahují nebo svým nezaměnitelným způsobem obohacují. Věnovat se proto budeme zejména duši a jejím cestám či směrům rozvoje. Naše rádio volně navazuje na elektronický časopis ve formátu PDF s názvem Týdeník, který jste mohli v minulém roce najít na adrese týdeník.tvz.cz. Technické vybavení a zázemí nám poskytlo internetové rádio KL Free One, ve kterém se řada z nás stále podílí na přípravě některých pořadů a ve kterém jsme získali také přímou zkušenost s živým vysíláním. V tomto projektu však živé vysílání zatím neplánujeme a pozornost chceme zaměřit především na samostatné příspěvky prostřednictvím kanálu YouTube, případně podcastu a MP3. Rádi bychom neustále nabízeli spolupráci každému, kdo by se v rámci našeho rádia chtěl jakkoliv realizovat nebo čímkoliv přispět. A proto už teď nabízím e-mailovou adresu, kam se můžete se svými náměty obracet: radiodobreslovo@gmail.com. Dobré slovo je něco, co někdy v životě vědomě odmítáme dávat druhým, ale často je od druhých očekáváme, potřebujeme nebo v něj doufáme. Dobré slovo se ale v dnešní době téměř vytlačuje z komunikace a dlouhodobě přestává být něčím samozřejmým. Už staří Češi říkali, dobré slovo hubu nespálí. V jiné glose se praví, že dobré slovo je víc než 1000 vylepených plakátů. Na našem rádiu bychom vám chtěli přinášet dobré informace, které mohou naplnit posluchače inspirací, poučením nebo jiným úhlem pohledu na konkrétní společenské a jiné jevy. Budeme otevírat každé zajímavé téma, které nás může jakkoliv obohatit nebo překvapit, a také se budeme snažit představovat osoby, které navzdory své pozoruhodné, než kvůli vyloženě záslužné činnosti, nejsou v běžných sdělovacích prostředcích a médiích vidět, natož i slyšet. Doufáme, že rádio Dobré slovo se vám stane dobrým průvodcem či společníkem na cestě poznávání života trochu jinak.